I'm not worried at all. I'm not worried. Oh, round me, murder seems to fall. I'm not worried at all. Kolekce dnešní, kterou jsem představila v Augustin Hotelu a v restauraci Litchfield, byla charakteristická tím, že jsem převzala díla českého autora Vladimíra Obra a v kurátorské práci s Art Residence jsme vytvořili tyhle originální látky, které byly představeny tady v Augustinu poprvé a byly to a jsou to opravdu originály nejenom co se týče modelu, ale i látky. Takže tyhle modely a šaty, které byly, jsou jediné na světě, které jste měli možnost vidět. Inspirovaly mě opravdu umění, výtvarné umění a taková nespoutaná barevnost, kterou Vladimír Obr v svých dílech nabízí. Bylo to moc hezké a byly to krásné materiály. Díla jsme přenesli od kolekce plavek po hedvábné šaty, úpletové šaty, opravdu ty díla byly, řeknu, trošku náročně přeneseny, protože každá látka, každý jiný materiál nám poskytnul jinou šíři. Takže ty díla jsme nejenom klasicky kopírovali do textilie, do toho samotného materiálu, ale taky jsme je zvětšovali, zmenšovali, hrali jsme se s nima a vznikalo nám tak veliké jiné možnosti, různé podoby těch vzorů, které pak byly někdy úplně jiný a zajímavější někdy, jak to bylo na počátku. Tak v té dámské jsem jásala, protože dáma, která navrhovala, se nebojí barev a jsem nadšená z toho, že ukazuje ženské plné krása. Nejenom, že odhaluje, že to předváděli i prádlo nebo plavky, ale ty dlouhé šaty, takové ty nadýchané, květované, tak to je přesně to, pro co já dýchám a co mám moc ráda. Tak abych pravdu řekla, jak to poprvé před českým publikem opravdu nebylo, ale trému jsem samozřejmě měla, vždyť jsem viděla ty šaty, tak kdo by tu trému neměl, ale byl to pro mě jedinečný zážitek a hodně zkušenost. Takže ještě bych se chtěla vlastně na celý ty akci poděkovat mým partnerům. Můj partner tradiční je Stella Lauder, s kterým opravdu pravidelně spolupracujeme a děláme hodně zajímavé projekty. Dalším je firma Alterna. Dnes večer nám přesal Tony & Guy, co bylo úplně báječný. O hotelu Augustin a Litchfieldu ani neříkám, ta spolupráce byla opravdu báječná a hodně jim děkuji za tuhle úžasnou atmosféru, která tady byla.